No a možná je to jedna ta šla. Já jsem se vrátila na základ. Poledá. Ale to je fakt ty rádi. Ne, bych jim řekl Maťka, lala, jsem se vzpomněl na takový jako knírak. Jakýho? To neviděla? A jo, už vím, co myslíte, takový tam zpívá, toho zpívá ten Jo, ale co s tímto? Pojedeme do doktora Mácha. Ne, kam jsme chtěli jet? Prostě na nějaký ten dílet. Na Strmec, jak jsem tě tam označovala? Pojedem, už je to jako takový, jako že už se v srpnu někdy. Tak jo. Jo? A někdy na začátku. Já to budu... Tak já určitě můžu a doufám, jako... Jo, Jo. takže stíháme, tak já si prostě to moc a jsou tam nějaký, tam nejsou víc. Chyba tak krásný. Tam prostě někam sednou. Počkej, o co jdeš? No na to A3, no. Jo, ne, To ne, to jdeš. No co asi jdeš, o co jdeš? Hej, Já dneska se budu snažit upřesnit to datum. Jo, říkal, že to ne. Ty vole, hlasy, kurva, na tohle nesmíš zapomínat do prdele, žádný ne. Vrátíš si to kolem? Kolik má banda, že? Nevím, čem jsme